předám slovo tady Tomášovi Vondráčkovi z InMind, který je hlavní člověk za vývojem aplikace e-konto pro Raiffeisen Bank, která myslím, že je hodně povedená. A udělal tam spoustu pěkných animací a dneska vám řekne e-konto. Já vás všechny zdravím, jak už říkal, jsem Tomáš Vondráček. Pro společnost InMind jako Android vývojář. A téma dnešního našeho povídání bude animace v Androidu. Čili mě už znáte, teda trochu. A chtěl bych se zeptat vás, kdo z vás už má, no kdo z vás programuje pro Androida nějakou svou aplikaci, zvedněte ruku. Výborně. Kdo z vás má nějakou aplikaci ve Storu? To je super. Tak to jsme tu správně. A, takže se podíváme vlastně, co nás čeká. Než se podíváme na to, jak se dělaly animace dřív, před příchodem Honeycombu, jak to aby bylo stavené vlastně už od začátku. Podíváme se potom, jak fungují nový framework pro animace, který byl právě představený příchodem Androidu 3.0. A pak to završíme tím, že se podíváme konkrétní využití, nějaké typy a triky, jak ty znalosti využít a jednoduše pozvláště naší animaci, naší aplikaci. Já jsem teda chtěl nejdřív tady zařadit nějaký definice o té animaci a co to je afinní transformace a tak. Ale pak jsem si našel, že animace pochází ze slova anima, což je z latiny a znamená to duše nebo oživení. Takže pokud jste dnes přišli, protože chcete oživit své aplikace, tak jste to správně. Ještě než se podíváme konkrétně na nějaké příklady, tak je třeba ujasnit nějakou terminologii. Když budu mluvit o nějakých osách XYZ, tak v tom francouzském telefonu XY jsou asi jasný. X je podaně Y je od zora dolů a Z je kolmo od displeje k vám. Takže pojďme na to. Nejdřív ty animace, které jsou v Androidu už od začátku, od API levelu 1. Asi možnost, jak animovat svoje uživatelské rozhraní je buď přes Animation Drawable, který udělá, že promítá jednu animaci, jeden drawable za druhý, mění je tak, jak je nastaveno, anebo Tween Animation, kde vlastně my definujeme nějaké typy animací, jako je alfa, změna průhlednosti, nebo je rotace kolem osy Z, translace a scale. Takže ty původní animace jsou poměrně jednoduché na použití, stačí velice málo k tomu, aby jsme vlastně něco zanimovali, ale mají svá omezení. Předně jsou pouze ve 2D a jejich nevýhoda je, že vlastně jejich vliv funguje jenom tak, ten vliv funguje jenom tak na to, jak je view vykreslený. To znamená, když máme například animaci, která posouvá view od zhora nahoru a my chceme na to view tapat, tak vlastně nemůžeme tapat na to view, když se animuje, protože to view tam fakticky není, jen je tam jako vykreslené tou translací. Ve skutečnosti to view je v typus původní pozici, kde bylo vylevované. Kdybyste nikdy něčemu nerozuměli, tak se hned zeptejte, já se musím odpovědět. Příklad, jak taková animace může být definovaná, fixem modu, je vidět tady, kdy se vlastně spojí animace, translace a opacita. Přičemž tady konkrétně to je, že se view posune v ose x s minus 50%, to znamená, že půlka není vidět a posune se až na nulu, na svou normální pozici. A do toho zároveň se mění jeho alfa od nuly do jedničky, takže jakoby fejduje doplný důvodnosti. Tak jednou vše se definuje animace, pak se spustila na view. Na nic jiného to pouště nejde, jenom na potomky třídy view. Nicméně to bylo dříve. S příchodem Honeycombu přišel nový animační framework, který se jmenuje Property Animation. A jeho výhodou je, že je mnohem flexibilnější. A to, že je až od Honeycombu nahoru, je částečně kompenzováno tím, že existuje open source knihovna, která se jmenuje Nine Old Androids, která stejné API zpřístupňuje i pro starší Androidy. Tak co to vlastně znamená, to Property Animation? De facto je to
De facto my můžeme animovat úplně cokoliv na jakémkoliv objektu. My jsme omezení na nějaký konkrétní prostě translace na view, ale můžeme se animovat úplně co chceme na jakémkoliv objektu. Ta property znamená, že to má setter na tom objektu. Ta animace neudělá nic jiného, než že zavolá setter toho objektu a nastaví mu hodnotu, na kterou si spočítá. Z toho vyplývá, že my si můžeme vytvářet vlastní objekty a animovat vlastní property celkem jednoduše. Co jsou základní stavební kameny tohoto frameworku? Já jsem tady trochu jako zjednodušeně, ale v zásadě máme animátor, ten nedělá nic jiného, než že vytíká v čase s impulzy. Potom přijde interpolátor, který na základě impulzů od toho animátoru spočítá hodnotu od 0 do 1, jak daleko ta animace je, což je nějaká funkce v čase, výstup od 0 do 1, například nejjednodušší asi lineární interpolátor, který průběžně mění tu hodnotu, nebo nějaký accelerate, decelerate, to je zase myslím kosinus, který mění ten průběh té animace. A nakonec je evaluátor, který udělá akorát namapování výstupu z interpolátoru na rozsah té animace. Když my posouváme třeba nějaký view od 100 do 0 na pozici 100, tak vlastně namapuje ten výstup 0,1 na náš rozsah animace. A tomu ještě důležitý dodat, že vlastně ten animátor vůbec nic neví o tom našem view. Je mají to vlastně šumák. On jenom tam jakoby tíká, interpolátor spočítá, jak daleko jsme v animaci a evaluátor to namapuje. Čili vlastně furt ještě s ničím nehýbeme. A tady přijde na řadu takzvaný object animátor. To už je třída, to je animátor, který konkrétně manipuluje s nějakým objektem. Typicky, co chceme animovat, už to trochu zaznělo u těch starších animací, tak typicky chceme například rotovat s tím naším výučkem, chceme ho posouvat, chceme scalovat, zvětšovat, anebo taky nastavovat tu opacitu a fadeovat. Tady ještě je třeba si taky uvědomit, že můžeme rotovat podle osy X a podle osy Y, což znamená, že se de facto přesouváme do 3D. Což se starýma animacema nešlo. A konkrétní příklad, jak vlastně taková animace vypadá, je vlastně vidět tady. Vytvořím animátor, který animuje floaty, animuje nějakou property, v tomhle případě to je rotation X, a animuje to od 0 do 180 stupňů, to znamená, že to view bude rotovat. Jak to konkrétně vypadá, co tyhle čtyři řádky kódu udělají, je vidět tady. Když se to ještě trochu upraví a v ten správný čas se vymění barva view, tak to může tvořit, že se tam točí kolečko a mění svoje pozadí. Ten kód konkrétně pak může vypadat takhle. Vytvoříme si animátor, řekneme mu, že se má do nekonečna opakovat. A po dokončení interpolátoru se vlastně restartne od začátku. A aby jsme mu změnili tu barvu pozadí, tak si připíchneme vlastní listener na animaci, který se zavolá s každým snímkem animace. A zkontrolujeme si, v jakém jsme kvadrantu té rotace a podle toho nastavíme pozadí. Tam jde jenom o to, vlastně ten kód je složitější, aby se nenastavovalo do pozadí pořád s každým snímkem, protože to má nějaký overhead, například na plně. Takže vlastně vždycky, když se přejde do jiného pozice, tak se znovu nastaví pozadí. Jsou tu nějaké otázky, je to nějak srozumitelné? Pojďme dál. Někdy chceme přímo změnit náš layout, protože když rotujeme s výčkem, tak vlastně jenom nastavíme, jak se vykresluje. Ale někdy například chceme, aby z našeho view vyjelo jiné view a chceme to změnit přímo v layoutu. V takovém případě je třeba si udělat animátor, připíchnout se zase tím update listenerem na každý frame animace a s každým frame animace, jak
pokaždý ten animátor tam tiká, tak si nastavit layout params pro náš, pro ten náš, pro to naše view. Tady je ale třeba si uvědomit, že voláním set layout params systém zase zavolá request layout na viewčke, což do hlavní smyčky zpráv, už se zprávu, která způsobí, že se provede layout a měření celé naší hierarchie. Takže to má svůj režim. A kdyby se takhle mělo animovat nějaké složitý layout se složitou hierarchií, tak vlastně mu to dá spoustu práce a ta animace nebude plynulá. To jsme doplnili rychle. Máte k tomu nějaké otázky? Je to jasný? Víte, co je animátor? Dobře, pojďme na konkrétní použití. Vlastně ukážeme si pár jednoduchých typů, jak dosáhnout pomocí pár řádků kódu krásných jakoby, relativně efektů. Hodně muziky za málo peněz. Jakoby. První je layout transition. To je asi úplně nejjednodušší, protože stačí v XML-ku, kde definujeme náš layout, přidat k našemu view, respektive ke kontejneru, který obsahují na view, atribut animate layout changes. A to je všechno, co musí udělat. Tímhle získáme fadeovací animace, když view se objeví nebo se schová, to znamená, že se změní vizibilita, tak to vyfaduje. A nebo například v lineár layoutu, když přidáváme prvky, tak on se tam pěkně vysune. A stačí na to jeden řádek kódu. V kódu, alternativa v kódu, je vytvoření objektu layout transition a nastavení to a nastavení na view. Přičemž, když to nastavíme takhle přes kód, tak tam můžeme nastavit vlastní animátor na různé akce, když se objeví view, tak můžeme vyvolat vlastní animátor a tím rozanimovat view. Layout transition je k dispozici od API levelu 11, takže to není k dispozici na starších Androidech. Další jednoduchý trik, jak rozhýbat svoje UIčko, je připojit se na listener or layout change, který má každý view group. A když se změní layout, tak vlastně místo, aby se skokově změnilo view, například, že se někam posune, tak my můžeme pustit animátor, který ze staré pozice to přesune view na novou pozici. Jak to v praxi vypadá, se můžeme právě podívat na tabletové verzi Ekmonta pro Revku. Teď se nedívejte. Jsou náš tajný pin. Revka funguje tak, že se tam posouvají tzv. Stěny doprava doleva. A já, když se chci přesunout, tak vlastně já přesunu stěnu doprava. A co já jsem udělal je, že jsem změnil layout poslední stěny z téhle pozice, kde jedeme tomu prostě do velovky, přesouvá a v tom okamžiku, kdy já pustím, když on vyhodnotí, že se posunulo a změní layout, přepočítá layout, takže view se posune. A o zbytek, o to doanimování, se postará ten animátor. Protože v tuhle chvíli, jak pustí myš, on zjistí, že se má posunout, nastane on layout change a animátor se spustí a to sám doposune to vyučko na své pozici. To samý tady, já když to posunu, pustím, tak aby se doposunul na pozici, zajistí těch pár řádek kódů, který jsou tady. Jenom zjistím, že old left, new left a přeposunu to na novou pozici. Tady jenom třeba vědět, že vlastně při volání tohohle callbacku už je view vylayoutovaný na nový pozici, to znamená, že já musím přesunout z té staré jakoby na novou. Respektive z minus staré na nulu. Layout animation controller je taky zajímavá třída. Ta nám umožňuje animovat list view a grid view. A rozdíl je v tom, že layout animation controller využívá animační API původní od Androidu 1, to znamená takový ty old school animace, o kterých jsem mluvil. A to slouží k tomu, že na všechny děti daného kontejneru, to znamená na všechny řádky v list view, spustí animaci v nějakém čase. Na všechny stejnou, ale na všechny trochu opožděně. Což zapříčiní,
že ty řádky například postupně zajedou od zhora nahoru. Jak bylo vidět tady. Můžu jenom dva, tak nejde vidět. Ale postupně od zhora dolů najede jeden po druhém. A tenhle ten efekt je dosažený vlastně tady těma pár řádkami, že se načte animace, definovaná v tom XML-ku, který byl vidět na začátku, nějaká jiná. A do toho list view se nastaví layout animation controller. A tím naše práce skončila, naše řádky se pěkně posouvají nahoru a máme radost. ViewPager Transformer je další zajímavá funkce. ViewPager, kdo neznáte, asi znáte, ale je dostupný v supportu knihovně, možná swipeování horizontální mezi výučkama, mezi jednotnýma stránkama. A v supportní knihovně také přibyla funkce nastavení Set Page Transformer, který nám umožňuje podle pozice stránky v tom kontejneru svým, v tom ViewPageru, podle horizontální pozice, nastavit nějakou transformaci na, to, na tu konkrétní stránku. To znamená, například, když posouvám se stránkou doleva, tak jak posouvám doleva, tak ji můžu například scalovat, aby byla menší a menší. Ukázka. Takže vlastně tady jsme ukazovali to naší rotaci. A já když swipeuju, tak je tam nastavená vlastně scalování od jedničky na nějaké menší číslo. A jak se stránka odsouvá doprava, tak je menší a menší. Vám, že to tam je vidět. A já odjíždím a stránka je menší a menší. Veškerý kód, který je k tomu potřeba, veškerý kód, který je potřeba, je vlastně vidět tady, že máme pager, ViewPager, nastavíme mu transformaci a při každém posunu, pokaždé, když hejbneme tím prstem a chceme tu stránku posunout, tak se vlastně zavolá callback transform page a my mu tady nastavíme transformaci na stav scale takovej. Můžeme to i kombinovat, takže když tady nastavím, aby do toho ještě rotoval kolem osy Y, to znamená svislé ose, to znamená, že se bude posouvat dopředu dozadu, pustím to, tak to znamená bude i fungovat. A teď, když budu swipovat, každým posunutím se zavolá ta funkce a je vidět, že, vlastně, že se tam nastaví rotace a ještě ten scale. Já jak posouvám, tak se postupně aplikuje ta transformace, kdy se postupně nastaví větší a větší rotace kolem osy Y, až je snad bude bez každou. A takhle jednoduše s tím jde debout. Využívá to, tohle se to využívá samozřejmě ty nový property, které jsou až v Honeycombu a nahoru, ale v té supportní knihovně je to ošetřený, takže tenhle ten kód můžete zavolat všude a ty telefony, které to zvládají, tak budou takhle pěkně animovat přesně po těch stránkách. Poměrně snadno pak jde získat různý efekty přechodu. Možná to znáte z launcherů Androidí, který mají různý přechody mezi jednotlivými stránkama v tom svým workbenchi. Další zajímavá věc je window animation. To znamená přechod mezi aktivitama. Když přecházíme na novou aktivitu, chceme ji animovat nějakým vlastním způsobem. A nebo konkrétně způsobem, že ji z našeho zdrojového view, odkud my třeba například klikneme na nějaký button a chceme přijít na novou aktivitu, tak tady těch pár řádek budou zajistí, že proběhne animace z toho našeho view až na novou aktivitu crossfadováním a scalováním z toho původního view až na tu cílovou aktivitu se svým vyslováním. Tahle funkce je až od Androidu 4.1, myslím, to znamená od operatoru 16. Ale poměrně snadno použitelná, takže a dobrým příkladem, vlastně, kde to můžete vidět i na svých telefonech, je a pokud máte Jelly Bean, tak když si máčnete tlačítko na multitasking, na zobrazení posledních aplikací a vyberete si jednu z toho seznamu,
tak vlastně ta aktivita se otevře právě touhle animací, že se z toho náhledu, který je zobrazený v tom seznamu, otevře celá nová aktivita tím, že se skýluje z toho náhledu. Můžeme se tady zase ukázat. Znamená, já mám tady tlačítko a když ho zmáčknu, tak se zobrazí nová aktivita tím, že se naskýluje z něj do svý nový velikosti. Líp to je vidět na tom spodním, že jakoby vyjede ze zdola. Proběhne crossfade mezi tím butonem a cílovou aktivitou a zároveň skillování do té nové velikosti. A když tohle je vlastně to tlačítko na historii, já když zmáčknu ten náhled, tak se ten náhled jakoby zvětší do své nové aktivity. K tomuhle ještě ten feagle, že my kromě toho, že tam vlastně můžeme nastartovat z nějakého view tu animaci, aby se rozkylovala nahoru, tak my tam jako počátek té animace můžeme vložit nějaký vlastní bitmapu, z který to má skylovat, takže my si tam například můžeme hodit náhled, nějaký zjednodušený malinký náhled té naší nové stránky a ta animace to pak jakoby rozkyluje pěkně do té cílové aktivity a bude tam pěkný třeba. Čili to je Vinu Animation od Jellybeanu a jednodušší varianta i pro starší zařízení, která využívá právě ty původní animace, takže jsou dostupné všude. Je když v aktivitě, například v tom Create, se zavolá metoda Override Pending Transition a dají se jí odkazy na XML, které obsahují právě ty animace a ty se pustí při spouštění nebo opouštění aktivity. Čímž jde snadno vyvolat vlastní animace přechodu mezi aktivitama. Tak, to byly triky. Žádné další rukávu nemám. A teď si vlastně podíváme, co všechno je třeba stihnout za 16 mili vteřin. Co se týče animace. 16 mili vteřin je vlastně doba mezi jednotlivými snímky animace. My když rotujeme s tím view, tak každý 16 mili vteřin bychom ho měli znova nakreslit. To teda platí od Jellybeanu nahoru, kdy Google přišel se svým projektem Butter. Kdy synchronizuje refresh obrazovky s vertikální synchronizací. To znamená 60 snímků za vteřinu, 60krát za vteřinu se ten animátor, který tam tíká, vlastně 60krát za vteřinu, každý 60 vteřin dodá ten impuls a ta animace se musí obnovit. Když za těch 16 mili vteřin my nestihneme zpracovat touche, jak uživatel zeptá, nestihneme vyleotovat, pokud potřebujeme, nestihneme to vykreslit, tak ten snímek té animace se vynechá. Nakreslí se později, ale úplně se vynechá, zahodí se a už tam vznikne neplynulost. Jak té neplynulosti můžeme zabránit? Respektive, jak ji můžeme vyvolat nejdřív? Asi je jasný, že když blokujeme UV vlákno, tak si zasekáme animaci. A tam je důležitý vlastně ta věc, že všechna interakce s UVčkem, jak už to tak bývá, probíhá v hlavním vlákně aplikace, jenom v tom UV vlákně. To znamená, animace i veškerý náš kód, pokud není delegovaný do threadu na pozadí, tak probíhá v UV vlákně a může brzdit ty animace. A když jsem vlastně tam ukazoval ten update listener na animaci, že který se zavolá s každým snímkem, tak když v něm budeme dělat nějakou složitou práci, budeme alokovat objekty, tak tím způsobíme, že ty objekty se taky budou muset uklízet. A když ten garbage collector si to na pár mili vteřin zastaví, tak my ztratíme zase cenný mili vteřiny z těch našich 16, který máme. A další věc, která může naše animace rozložit, je když v průběhu těch animací my měníme layout. Například, když bychom swipeovali ve viewpageru, dělali tam tu naši krásnou transformaci a během toho swipeování tam najednou v jedné stránce prostě musíme vytvořit složité layout, naplnit list view nebo nějaký grid, tak to naše swipeování se zasekne na chvíli, na tu dobu, kterou on potřebuje k tomu, aby vytvořil ten svůj layout. Čím můžeme pomoct, krom toho, že napíšeme efektivní kód a efektivní layout a tak. A bez hardwareu i akcelerace to vlastně ani na tabletech moc dobře nejde, páč
ten počet bodů na těch nových telefonech už vůbec ne, když mají Full HD rozlišení, tak ten počet pixelů je tak velký, že bez pomoci GPUčka se to nestihne. Co je také dobrý, když spouštím animaci na nějaký konkrétní view, zavolat set layer type na hardware, a když skončil animaci, tak to layer, ten layer zrušit, což udělá, že on si skopíruje to view vykreslený do grafické karty a během té animace ho jenom transformuje a posouvá, jak potřebuje, ale už to znovu nemusí vykreslovat. Tady bych ještě ukázal s tou plynulostí animace. Zavřít oči. Tady, když se ta aplikace spustí, tak je vidět několik věcí. A nejdřív se otevře jakoby ta stěna, tam najdou ty účty, až najdou, tak se vybere první účet a otevře se další stěna. A tady je důležitá jedna věc. Když já to otvírám, tu první stěnu, probíhá tam ta animace, což je rotace kolem osy Y, a najde tam ta stěna. Až po tom, co skončí tahle animace, tak se vlastně načítají ty konkrétní účty, konkrétní řádky toho list view, a začnou tam od zhora nahoru přivítat. A až všechny přivítnou, tak teprve se otevře další stěna a spustí se další animace. Kdyby vlastně my bychom načetli obsah toho list view už během té otvírací animace, tak někdy v tom okamžiku, kdyby jsme chtěli naplnit to list view těma řádkama, tak ta animace otvírací by se zasekla, on by si to tam vylajotoval a by pokračoval. Samozřejmě to není jako, že se to zastaví na sekundu, ale bude tam viditelný zásek. A to samý později, když vlastně tam lítají ty řádky nahoru, tak my nemůžeme do toho rovnou otvírat další stěnu, pouštět další animaci, protože by to zaseklo to načítání těch jednotlivých řádků. Páč on by musel při tom spuštění on musel vlastně vylayoutovat, vytvořit celou novou stěnu, celé nové view, vytvořit jeho layout, spočítat to všechno a mezi tím vlastně on ještě animuje. O viewpageru už jsme vlastně mluvili. Poměrně často se setká s tím, že swipeování mezi stránkama v aplikacích je neplynulý, protože viewpager funguje tak, že jak swipeujete, tak on si ty stránky vytváří dynamicky podle toho, jak je nastavený. A když on chce vytvořit celou tu stránku, což je typicky nějaký fragment, tak ten fragment musí projít celým svým počátečním lifecyclem, to znamená onCreate, onCreateView, onActivityCreated. A právě v onCreateView on si musí vytvořit celý svůj layout. Což vede k nutnosti, aby ten layout té stránky byl poměrně buď jednoduchý nebo efektivní hlavně, aby netrvalo příliš dlouho to jeho změření a vylayoutování. Co se může někdy hodit, když máme nějaký složitý layout, například nějaký seznam, tak jeho řádky nevytvářet nějakým složitým vlastním layoutem, ale udělat si vlastní view, kde ten jeho obsah ručně se vykreslí do kanvasu a tím vlastně ušetříme spoustu měření a layoutování. Ovšem někdy to tak samozřejmě nejde. Další, co se může někdy hodit při optimalizování, je nedělat změny v tom layoutu, dokud ten uživatel má prst na tom displeji a šmrdlá tam a hejbe s tím viewpagerem, protože by si všiml, že během toho jeho šmrdlání se mu to zasekne. To znamená, jako odložit si to, až on pustí ten prst a pak udělat tu svoji práci. Nástroje, které vlastně slouží k hledání těch performancových optimalizací, jsou SysTrace a TraceView a další. SysTrace vám pomůže podívat se na to z toho high level pohledu, kdy vám řekne, tady tiká ta vertikální synchronizace a tady si nestih svých 60 vteřin, tady si nestih svých 60 vteřin, protože běžel layout, no, protože běželo měření view. TraceView oproti tomu už vám řekne konkrétně, který metody vašeho kódu kolik trvaly a podle toho můžete najít kandidáty k optimalizaci. Myslím, že povídání nástrojích jako SysTrace a TraceView by zabralo další celou přednášku, takže možná někdy příště.
A to je všechno. Takže já vám děkuju. Pokud máte nějaké otázky, tak já je zkusím odpovědět. Jak za otázky, tak bude dostávat trička a tak. Zkusím se, můžu zeptat, jak se to dělá, aby se ta animace jako nepotkala s uživatelskou interakcí. Znamená, já tady můžu vývoj hodnou tlačítka, tak to trvá, to trvá, přitřejmě ten dioder může jako ty tlačítka kliknout, nebo to, jestli to jako musí udělit sebe, nebo ty nové animace, ty, když vlastně se transformuje ten obraz s tou rotací nebo nějakýma jinýma transformacema, tak oni zároveň transformují ten vstup, to znamená, když běží ta animace a já chci do toho tapnout, tak ten touch se vlastně transformuje stejnou maticí, jako se transformuje to view. To znamená, ten touch je posunutý tam, kde, to zrovna, kde zrovna to view je vykreslen. A jinak ty animace mají i listener na to, kdy začala a skončila, takže se do toho listeneru dá připojit a zakázat například interakci s tím view. Takže potřeba. A jaká je běžná praxe? Zakazovat? Nebo... Ty animace, vlastně, tam jsou i předdefinované nějaké doby trvání v Androidu. Ta nejkratší je 100 mvteřin, pak je myslím 300, 400, nebo tak nějak zhruba. Takže praxe je většinou to neřeší. Jakoby, tam je to vyřešený tak, že ten touch, on se zpracuje správně, když je to někde v pohybu. A ta pravděpodobnost, že by mi v těch 300 vteřinách tam to mělo tam něco rozbilo vlastně. A krom toho se zareaguje správně, když se něco je delší, tak vlastně to view zareaguje správně, protože ten touch je zpracovaný tak, jak by se očekávalo. Akcelerace je dostupná i na starších verzích Androidu? Hardwareová akcelerace je dostupná od Androidu 3.0 a nahoru. Stejně jako byly představeny ty animace. Nicméně pravda je taková, že na Android 3.0.3.1 a 3.2 je ta podpora prach bezcenná. Tam dochází k různým artefaktům, některé věci tam fungují správně, aplikace začne crashovat v nativním kódu a podobné věci, takže vlastně až od Androidu 4.0 nahoru je to ta podpora, řekl bych, plná. Na Honeycombu jsou s tím velký problém. Jo, takže řešíte při vývoji té aplikace nějakým způsobem verzi toho Androidu? Tam typicky se to dělá tak, třeba Iconto, jak tam jsou ty stěny, tak třeba Iconto by se bez hardware akcelerace neobešlo, protože jak jsou tam tvé stěny, všechno se to vybe, tak bez hardware akcelerace se to strašně seká, prostě to nejde, to je hrozný. A řeší se to tak, například byl problém s MapView, že na některých Acer tabletech to crashovalo úplně, že jsme nevěděli proč. Zjistili jsme, že to je tu hardwareovou akcelerací a řeší tak, že pokud je verze Androida 3.0.3.1 a 3.2, tak se pro tohle konkrétní view ta akcelerace vypne. Vypíná se to tak, že se na tím view zavolá set layer type software a tím se vypne hardwareová akcelerace pro to konkrétní view. A tím se vlastně řešily ty problémy s kompatibilitou. Jinak ta hardwareová akcelerace je zapnutá by default až od Androidu 4.0 a vejš. Na Honeycombu je to, se to musí explicitně zapnout v manifestu. Taky dotaz, jaký to splněval se má na vlastní cross-platformní vývoji, třeba jestli uvedu příklad jQuery Mobile a tak, jestli se to řeší nějak podobně? Nebo... Tak já se přiznám, že toho fakt nevím, páč mě se tyhle cross-platformní primárky moc nevím. Takže to se omlouvám, nepomůžu. Záleží, jak jsou dělaný, no, jestli mají přístup na to API Androidí, tak... Ještě jenom WebView pobolený. WebView se programy mají, no. Ano? Já se zeptám, kdyby to tak použít na Androidu 10, ty animace. Aha. Jak se jmenuje ta knihovna, nebo jak to může použít? Ninefold Android. Ninefold Android. Ano. Ale když to máte Google, takové první hodka. Stránka je ninefoldandroid.com. Je to open source knihovna, která právě přináší ty změny, co byly v Honeycombu, celý ten nový framework na starší zařízení. A jsou tam nějaké omezení? Jo, jsou tam omezení například v tom, že nefungují ty layout transition, který jsem ukazoval, to tam někdo udělá. A ono to funguje tak, ta knihovna, že to vaše view si vrapne do nějakého vlastní, do nějaký vlastní jakoby proxy view.
a tam vlastně si nastavuje nějaký transformační matice a tím děláte animace. A omezení ještě takový, že tam například se netransformují ty touche, takže když se tapne někam, tak to view si to netransformuje podle té své animace. No, když to poběží na nějakém Manicompu nebo Base hardwareu akcelerací, tak to bude určitě rozdíl, než když to poběží na nějakém stařickém telefonu s gingerbreadem, který hardwareu akceleraci nemá, takže ten rozdíl tam je viditelný. Ale to je dáno spíš tím telefonem, než tou knihovnou. Vlastně až já, když jakoby se snažím, když nějak optimalizuju ty animace, aby byly plynulý, tak já to zkouším jedině na svém Nexusu, který má 4.2, ale minimálně to zkouším na telefonu se 4.1. Předtím jakoby tam jsou některé věci, které neovlivníte. Dá se vlastně jako třeba používat novičko, nebo je tam možnost třeba nějaký obdížel na vás a využít? Jo, určitě. To má, i v Javě jsou bindingy na OpenGL, v Android nebo i v C-šku se to dá, a jakoby to je trochu jiná problematika, než tohle to tady. Ale jak samozřejmě to jde. A jakoby interně to dělá nějaký OpenGL engine nebo nějaký 3D driver? No, interně to je všechno přes OpenGL. On si to vlastně naseká na trojúhelníky, ty výučka, jakoby textura je ten obsah, a to je to. Nemáte nějakou zkušenost, jestli tam je třeba i jakoby OpenCL nebo jakoby nějaký GPU? Na jejich počty se na Androidu dá použít render script, který je na to určený, který je vlastně ta nějaká odnož C-čka. Je to kompilovaný vždycky pro to konkrétní zařízení, takže to má jakoby ten výkon, který by to potřebovalo. Ale to je taky dostupný, myslím, až pro Honeycombu nahoru. Jinak OpenCL. Možná přes NDK, to tam myslím možná bude, ale to si radši otextuje. No, animace, vlastně, které dostanete, jsou animace mezi aktivitama. A žádný animace tam asi jinak. Uživatel setting si to může vypnout. Jo, develop pro option setting se dají zpomalit, ale myslím, že i vypnout. Uživatel. Tak dokud to půjde přes ty standardní API, přes ty animátory, tak to je tím ovlivněno. Když si tam bude programátor do handleru posílat zprávy, překresli se, tak to odběr může. Existují nějaké efektivní animace na tlačítka? Tohle jsou to všechno spojilů. A já jsem nerozuměl, jaký animace na tlačítka? Animace na tlačítka, jakože to tlačítko zmáčku, no ono se zmenší, větší třeba, nebo něco v tom smyslu. A teď jsou ještě teda tlačítka systémový a obrázkový, takže tam se to taky trošku možná odlišit. Jo, a co se týče těch systémových tlačítek, tak jejich pozadí se nastavuje takzvaným selektorem, asi znáte, který podle stavu tlačítka zobrazuje jiný drawable. A ten drawable může být takzvaný transition drawable, který dělá, že vlastně fejduje dva drawably pře sebe z jednoho do druhého respektive. Z jednoho do druhého nebo opačně. Takže tahle animace je vidět při long touchi. Když se blist view udělá long touch na nějaký řádek a je tam povolený ten long touch, tak vlastně na těch nových zařízeních se to pozadí mění v tom defaultním tématu v nějaký světle modrý s průhledností do tmavší modrý. Je tam právě ten transition drawable, který animuje to pozadí z jednoho drawable do druhého. Tak děkujeme moc tady Tomáši Modráčkovi a za to, že nám tady přednášel tak dostane Androida Vytisklýho na 3D tiskárně.